Volíte něco? Tady budou asi žebra. Zavolám rychle záchranku. Kde máš telefon? Jestli se táta doví, že jsme jezdili, tak nás opak přerazí. To je úplně jedno, hlavně musíš být v pohodě. Nikam nevolej. Vez nejdřív motorku a dovez sem kolo. Zbláznil ses, než sem přijedu s kolem, tak je to minimálně půl hodiny. Potřebuješ doktora hned. To je dobrý, jsem v pohodě. Vem si helmu a jeď. Tak jo. Ale lež, jo? Nehýbej se. Štěrkovice. Jedeme na box 1. Jiří Jolí, 18 let, pád z kola, otřes mozku, bez vědomí na místě nebyl, nicméně má frakturu žeber. Tlak 95 na 60, mírná tachykardie. Zvracel? Jo, stěžuje si na bolest břicha a hrudníku. Je tady brácha, zavolejte bráchu. Ticho, nemluvit. Potřebuju bráchu. Klid, zavoláme. Tohle se mi nelíbí. Potřebuješ něco, Jirko? Ne, jenom se dívám, jak se Nina s urgentem zžila. Jo. Tak jdeme na tři, raz, dva, tři. Tlak? 80 na 50. Hele, jsi musel spadnout z nějaký vejšky, ne? Nebo na něco tvrdýho? Kde je brácha? Já chci vidět. Zavolejte ho, prosím. Vašeho bratra zavoláme. Teď vás musíme vyšetřit, ano? To je úplně tvrdý, to břicho. Sono. Chci brácha. Nehejbej se! Davide. Máš zlomený žebra, chápeš to? Jestli se budeš takhle mlít, tak si můžeš propíchnout ty plíce. Ten kluk má za sebou traumatický zážitek, tak ho nestresuju ještě víc. Já budu úplně klidný, až odsaď odejde po svých. Pane doktore, tlak klesá 43 na 21. Kolik je tam saturace 84? Zástava. Je zpátky. Fajn, tak intubujem. Nám leje dovnitř. Je tam volná tekutina pod játry a taky v malý pánvi. Půjdeme na sál, až to skončíme hned. Takže ten klub má tatuální aortu, to je v břiše, v hrudníku, zlomený žebra. Zapomněl si na játra. Oh, jak jsem mohl takhle zrakvit? Kolo. Kolo to musel dělat nějaký akrobatický kousky, ne? Na kole si nemůže takhle zničit. Děláme ty játra, pak v mimo těláku zbytek. Souhlas? Souhlas, to jsme tady do večera. Takovýhle trauma. Na kole jsem ještě neviděl. Máš rande? Z Růžo. Davide, jak to vypadá? Ještě na něm maká anesteziolog. Zvládnete to sami? Jo, já myslím, že jo. Jo, jinak jsem zařídila Valentu, čeká na telefonu, kdybyste potřebovali. Perfektní. Dík. Pane doktore, pacient má zástavu. Jedu.